Tady ty 3 losy jsou po kilku. Měly by být dokonce i nový. Tady to myslím, že říká, že tam má týden na té poště. Takže snad by tam něco mohlo být. Tohle jsem ještě neviděl, tady to vidím poprvé. Platinový milionář. To bylo super. Já bych začal asi s tou rybou. Takže výherní čísla. Takže to je nějaká druhá šance. Pokud najdeme rybičku, tak vyhráváme litřík. Takže výherní. 36, 39 a 44. Tak jo. Co tady máme? 22. Tak to ani náhodou. 19. 13. 16. 31. 33. 26. No 36. 42. No 44. 32. Taky ne. 24. Ne. 23. Ne. 40. Cashby. Pod tím bude schválně. O jo, 50 000. 20 taky ne. 12, bohužel. Co tady? 11. Tak poslední. 29. Takže ani to hovno. Tak, tohle bylo od Fortuny jediný, jinak nemám samý typ sport. Takže já vezmu tu smaragdovou 7 třeba. Tady pokud najdu shodný s výherním číslem, vyhrává blablabla. Pokud najdu diamant, vyhrají pravé diamanty o 50 000 korun. Tak to určitě, to chci. Takže výherní. 12, 26, 27, 33, 14. Tak první. 25, no 26, 27. 38, nic. 33. Je tam, super. 22, ne. 16, ne. 30, ne. 11, ne. 20. 40. To jsme na tom minulém losu, ne? Neměl. 36. 23. To je všude. To bylo i na tom minulém. 39. 17. 32. 33 máme. 29. Taky ne. 19. Ne. Tady je 31. Takže ne. Co tady bylo? 33 tady máme. Tak schválně. Aspoň to kilko snad tam bude. A je tam kilko. Tak aspoň něco. Tady jsou ty čárový kódy. Tady. Bonus. 2 shodné symboly v řádku výhra. Jsem zvědavý, jak to funguje, takže to neznám. A nemáme. A 100 000 by se hodilo. Takže tak. Nás zapomněl jsem se 3 tyhle poslední 3. Takže 18, 34 a 27. 27 tady je. Super. Co tam bude? Kilko! Takže 200. To je super. Platinový milionář. Že byl platinový. Symbol korunky a vyhrajte hned 5 kg. To by se hodilo. 5 kg dobrý. Takže výherní.
20, 19, 12 a 34. 21. Ne. 24 taky ne. 23. To už je na třetím losu. Tak dál. 18. Ne. 25. Ne. 27. Ne. 22 není. 26 taky není. 29 není. 30 taky ne. 15 ne. 14 taky ne. Co bude tady? 13. Ach jo. Taky jedno. Co bude tady? 38. Taky nemáme. 31. Ne. 16. Ne. 37. Ne. 39. Není, bohužel. 17. Taky nemám. Poslední je 32. Takže asi pěkný hovno.